Historie zemí Koruny České se vynořuje z dávnověkých pověstí, které poeticky mísí zrnka historické skutečnosti s bájnými představami. Středověká erbovní legenda nejslavnějšího šlechtického rodu české minulosti vypráví, jak ctihodný kmet Vítek rozdělil své jmění mezi 5 synů a každému z nich stanovil znak s 5listou růží. Nejstarší Jindřich získal zlatou růži na modrém štítě a s ní panství Jindřichův Hradec. Druhorozený Vilém dostal stříbrnou růži na Červeném poli spolu s Landštejnem a Třeboní. Smilovi svěřil otec panství Stráž nad Nežárkou a Nová Bystřice, zároveň s modrou růží na Zlatém štítě. Čtvrtý syn Vok si směl ponechat otcův erb s červenou růží na Stříbrném poli a stal se pánem na Rožmberku a Českém Krumlově. Nemanželský syn Sezima se musel spokojit s černou růží a s panstvím Ústí, jež bylo po něm nazváno Sezimovo. Skutečnost není o mnoho prozaičtější. Vítkovci v skutku pocházeli od společného praotce Vítka z Prčice. Ve druhé polovině 12. století působil u dvora vládnoucí dynastie Přemyslovců a stal se stolníkem, jedním z čelných členů panovníkovy družiny. Za služby v diplomatických poselstvích byl bohatě odměněn půdou v okrajových částech na jihu země, které dosud čekaly na osídlení. Záhy se Vítkovci stali předními velmoži v jižním pásmu Čech a Moravy. Z nich po všech stránkách vynikli páni z Rožmberka. Kolem roku 1250 vybudovali na horním toku Vltavy hrad, nazývaný v duchu tehdejší rytířské módy Růžovou horou. Vedle hradů zakládali kláštery. Nejvýznamnější byl Vyšší Brod, který od roku 1259 vyrůstal z cisterciácké komunity v církevně správní středisko rožemberského domínia a zároveň ve velkolepou rodovou hrobku. Přiváděli do jižních Čech kolonisty a usazovali je jako podané sedláky, řemeslníky a obchodníky v nově vznikajících osadách. Snažili se soupeřit s českými králi a bránili se proti jejich pronikání do této oblasti. Proto s nelibostí sledovali vznik velkého královského města Českých Budějovic, které mělo od 13. století brzdit jejich expanzi do českého vnitrozemí. Když na počátku 14. století zdědili po vymřelé větvi pánů z Krumlova jejich panství, předstihli ostatní Vítkovce i jiné šlechtické rody v Čechách. Rožmberkové od samotného počátku stělesňovali nejvyšší ambice české aristokracie. Nespokojovali se s dominantním postavením na jihu Čech, ale usilovali o čelná místa u královského dvora. Nejčastěji byli zemskými hejtmany, zástupci krále, nejvyššími půrkrabími, předsedy zemské vlády a vrcholnými reprezentanty stavů či nejvyššími komorníky, jež měli klíčové postavení v zemském soudnictví. Tak se stali nejváženějšími spoluhráči a někdy i soupeři českých králů. Jakmile se Přemysl Otakar II., Karel IV., Václav IV. Nebo Jiří z Poděbrad snažili o potlačení vlivu aristokracie, stáli Rožmberkové v první řadě odbojníků. Jejich počínání odpovídalo snaze polosamostatných knížat o co největší nezávislost na státní moci. V neklidné první polovině 15. století stál v čele rožmberského rodu mimořádně schopný politik Oldřich II. V mládí byl vychováván v duchu mistra Jana Husa, brzy však přešel ke katolíkům a stal se jejich uznávaným vůdcem. Tato nová náboženská orientace mu umožnila sjednotit a rozšířit panství. Využíval k tomu všech prostředků i lsti, i násilí, aby hromadil hrady, města, vesnice a dvory na úkor nižší šlechty, duchovenstva i krále.
I dceru Perchtu výhodně provdal za nejvyššího moravského sudího Jana z Lichtenštejna, neboť rožmberské dynastické ambice Oldřichem II. Směřovaly až k cíli nejvyššímu, ke královskému trůnu. Proti němu však stál Jiří z Poděbrad. Přesto se Oldřichovi II. Podařilo dosáhnout druhé významné mety, zákonného uznání priority svého rodu. Prokázal se listinami dávno zemřelých panovníků, jež udělovali pánům z Růže dalekosáhlé majetkové a politické výsady. Toto je údajný výrok Jana Lucemburského. Zvláště důležité bylo privilegium, jimž Karel IV. Potvrdil staré rodové ustanovení, podle něhož se stával vladařem vždy nejstarší Rožmberg a ostatní mu byli podřízeni. Tato posloupnost zabezpečovala celistvost domínia. Karel IV. Ani Jan Lucemburský takové listiny nikdy nevydali. Oldřich z Rožmberka je dal zhotovit až kolem roku 1450, stejně jako mnohá jiná falza. Byla tak dokonalá, že je nikdo ze současníků neodhalil a za vlády Vladislava Jagellonského se je podařilo vložit do zemských desek nejdůležitějších právních knih Českého království. Od roku 1493 bylo rožmberské vladařství chráněno obecně uznávaným zákonem. Patrně v okruhu zkušeného falzátora Oldřicha II. Se zrodila představa, že Rožmberkové pocházejí z Itálie a dokonce navazují na tradici antického Říma. Vedla k tomu podobnost jejich erbu s erbem proslulého knížecího rodu Ursínů, červená růže na stříbrném poli. Samotní Ursínové dokonce opakovaně stvrdili pravdivost této smyšlenky. Za vlády Jagellonců, kdy moc panstva převážila nad královskou, synové a vnuci Oldřicha II. Dokázali všeho vrchovatě využít. Tehdy byl rožmberským vladařem Petr IV. Jako zemský hejtman měl takový vliv, že dosáhl souhlasu podstatné části šlechty s tím, že jemu a všem rožmberským vladařům bude napříště patřit hned po králi první místo v zemi. Pevným základem moci a prudkého vzestupu Rožmberků bylo jejich hospodářsky prosperující dominium. Housla síť měst vybavených tržními výsadami. Za Petra IV. Dosáhla vrcholu těžba drahých kovů a roku 1515 byl vydán Rožmberský horní řád, který navazoval na saské zkušenosti a dosáhl ve své době nejvyšší úrovně v Čechách. Začínala též jedinečná konjunktura rybníkářského podnikání, které přinášelo ohromné zisky za prodej vyhledávaného postního pokrmu. Zavedení rybníkářského mistra Štěpánka Netolického se dříve neúrodná močálovitá třeboňská pánev začala měnit v jeden z nejpůvabnějších koutů Čech. Zdánlivě nezadržitelný vzestup rožmberského rodu zastavila ve 20. letech 16. století duševní choroba stárnoucího Petra IV. Záhy ovdověl a když jeho jediná dcera v mládí zemřela, uvěřil našeptávání, že majetek jeho rodu stojí na hříšných základech, neboť k němu patřily také pozemky zabrané v husitské době klášterům. Sepsal závěť ve prospěch církve a šlechticů, kteří měli na choromyslného starce vliv. Tím protiprávně vydědil synovce, kteří se však nehodlali vzdát svých nároků. Hlavním dědicem určil Zdeňka Lva z Rožmitálu, sídlícího na zámku v Blatné, nejvyššího půlkrabího v čele zemské vlády, nesmírně ctižádostivého šlechtice, který dovedl obratně zneužívat svého postavení ve vlastní prospěch. Konflikt mezi Rožmberky a Rožmitály se vyhrotil až do hrozby vnitřní války. Nerespektovali právo
ani autoritu Jaglonců, kteří byli ostatně plně zaujati neúspěšnou obranou Uher proti Turkům, při níž král Ludvík zahynul. Řešení sporu přinesl teprve nástup Ferdinanda I. Habsburského na český trůn roku 1526. Cílevědomý panovník nemínil připustit anarchii, kterou by přineslo prodlužování zápasu mezi šlechtickými seskupeními v zemi, a protože Rožmberkové podpořili jeho kandidaturu, odvděčil se jim zrušením nespravedlivé závěti. Museli však Rožmitálovi a dalším uchazečům o rožmberské dědictví zaplatit vysoké odstupné. O nové povznesení rodu se postarali představitelé poslední 12. generace Rožmberků, Vilém, největší český státník své doby, a Petr Vok, tvůrce nejbohatší renesanční knihovny v Čechách. Vilémovi byly 4 roky, když osiřel. V době jeho bezbranosti vyrostl Rožmberkům nebezpečný soupeř, nejvyšší kancléř Českého království a člen Habsburské tajné rady Jindřich Splavna. Zneužil titulu říšského knížete a povýšil se v Čechách nad rožmberské vladaře. V 16 letech se Vilémovi poštěstilo zúčastnit se velké kavalírské výpravy šlechticů do severní Itálie. Bylo to první hlubší seznámení se světem. Dosud navštěvoval jen šlechtickou školu v Mladé Boleslavi a v Pasově a pobýval u královského dvora. Několikaměsíční pobyt v kolébce nového životního stylu renesance a nová přátelství mladých šlechticů, kteří se stejně jako on hrdě hlásili české zemi a českému jazyku, to vše přispívalo k jeho rozhodnutí svést s říšským knížetem Splavna zápas o zachování prestiže svého rodu. Roku 1551 se dočkal předčasného udělení plnoletosti a mohl převzít dědictví po předcích. Odhad jeho nemovitého majetku činil zhruba 500 000 kop grošů českých, závratnou sumu, které nedosahoval žádný jiný český aristokrat. Na jihočeském domíniu tehdy žilo kolem 70 000 obyvatel, asi 1/13 veškeré populace Českého království. Správa takového celku připomínala státní administrativu. Ústředním úřadem byla Rožmberská kancelář na Českém Krumlově, hospodářskou správu řídil regent, v čele dvora s 200 stálými dvořany a služebníky stál hofmistr. Nejvyšší úředníci dozírali na podřízené, kteří usměrňovali personál na jednotlivých panstvích. Několikastupňová administrativa směřovala až k poslednímu venkovskému obyvateli, určovala způsob jeho života, mnohdy až do nejmenších podrobností, jakými byly způsob oblékání či zavírací doba vesnických krčem. Vilémovi bylo 19 let, když se postavil proti Jindřichovi Splavna. Výsledkem si nemohl být jist, a tak se rozhodl, že pokud by tento odvážný spor prohrál, prodá statky v Čechách a odjede do Itálie. Přidali se však k němu desítky vlivných i řadových pánů a rytířů, kteří také nebyli spokojeni s politickými poměry v Čechách. Zápas nepřerostl v ozbrojený střet, uvedl však do pohybu celou stavovskou společnost. Stoupence knížete Splavna se podařilo rozštěpit a později vytlačit z politického života a rozhodující silou se stali mladí aristokraté ze starobylých panských stavů. Vilému švagr a nejvyšší kancléř Jáchym z Hradce, druh z dětských let a posléze moravský zemský hejtman Zachariáš z Hradce, přítel a pozdější kancléř Vratislav z Pernštejna. S řadou dalších se snažili udržet rovnováhu stavovské a panovnické moci, neporušitelnost zemských a stavovských privilegií a svébytnost Českého království v poměru k římsko-německé říši.
21-letý rožmberský vladař byl rázem v centru veřejného dění. O 3 roky později vstoupil jako nejvyšší komorník do zemské vlády. Důrazně se přihlásil k domnělému knížecímu původu a také své 3 manželky hledal v rodech říšských knížat, brunšvicských vévodů, braniborských kurfiřstů a v rodu bádenských markrabat. Těmito sňatky vstoupil do okruhu nejvyšší středoevropské aristokracie, což mu usnadnilo vést vcelku samostatnou vnitřní i zahraniční politiku. V druhé polovině 16. století se bouřlivě rozvíjela vrchnostenská výroba. Vilém z Rožmberka a jeho proslulý regent Jakub Krčín z Jelčan horečně budovali nové rybníky, největší z nich podnes nese jméno Rožmberk, zakládali dvory, ovčíny, pivovary a mlýny, podporovali těžbu drahých kovů a dali razit rožmberské zlaté a stříbrné mince. Ačkoliv příjmy stále stoupaly, výdaje rostly ještě rychleji, neboť podstatu své činnosti viděli v politice a náročné kulturní reprezentaci. V duchu italské renesance dal Vilém přebudovat svá sídla. Dvorní architekt Baltazar Magis Aronia pro něho vystavil letohrádek s příznačným názvem Kratochvíle. Vilém miloval hudbu a byl prvním, kdo v Čechách založil šlechtickou kapelu. Měl zálibu v alchymii a okultních naukách. Jeho životní styl odpovídal ambicím, jež směřovali stále výš. V 35 letech se stal předsedou vlády hodnosti nejvyššího purkrabího. Když o 2 roky později vymřela v Polsku dynastie Jagellonců, vypravili se tam s Vratislavem z Pernštejna jako diplomaté, doporučující habsburskou kandidaturu. Brzy pochopili, že proti habsburský orientovaná polská šlechta nepřijme za krále ani Maximiliána II., ani žádného z jeho synů. Naopak, Vilémovo sebevědomé vystupování vyvolalo tak příznivý dojem, že část polských šlechticů navrhla, aby na uprázněný trůn dosedl on. Rožmberk tuto poctu neodmítal. Nemohl však otevřeně vystoupit proti vlastnímu panovníkovi. Vedl tajná jednání, z nichž vyplynulo, že jeho polští stoupenci žádají zmaření volby Rudolfa II. V Čechách a poté spojení českého státu s Polsko-Litevskou unií v jediný celek. To bylo utopické přání, přinášející neúměrné riziko. Navíc úplatná polská šlechta chtěla tolik, že by Vilém musel rozprodat své dominium. A tak raději od snu o polské koruně ustoupil a přijal od Maximiliána II. Odškodné v podobě dědičné držby velkého panství Roudnice nad Labem. Panovníkovi se odměnil tím, že zaujal prohabsburské stanovisko i v domácích záležitostech. Při jednání na zemském sněmu o české konfesi přispěl ke zmaření plánu evangelíků na zrovnoprávnění jejich vyznání s katolicismem a s husitským kališnictvím. Když na český trůn usedl Maximiliánův syn Rudolf II., vyzval Viléma z Rožmberka, aby se stal členem tajné rady. Rožmberský vladař rád přijal a rozšířil své rozhodující postavení ze zemí české koruny na celou habsburskou monarchii. Obrozená katolická církev po Tridentském koncilu mobilizovala síly k obnově své moci ve střední Evropě. Silnou oporu měla ve španělském králi Filipovi II., který Vilémovi udělil řád Zlatého Rouna a tím jej přijal do elitní společnosti evropských katolických panovníků a nejvýznamnějších šlechticů. Roku 1584 Vilém posílil církev i na svém dominiu. Povolal do Českého Krumlova jezuity a velkým nákladem pro ně zřídil kolej určenou k výchově katolické mládeže. Příklon k vyhraněným katolickým kruhům dal rovněž najevo 4. sňatkem s dcerou Vratislava z Pernštejna Polixénou, neboť tato krásná a neobyčejně vzdělaná žena patřila k aristokratům usilujícím o navrácení českých zemí dolů na katolické církve.
S okázalými svatebními oslavami spojoval Vilém naději, že se dočká dědice. Na toto téma se konaly bohoslužby, vznikaly verše humanistických básníků. Nepomohly ani nápoje alchymistů či amulety, ani alegorické obrazy v jeho komnatách. Když velký státník a diplomat v nádherném Rožmberském paláci na Pražském hradě umíral, zůstal bezdětný. Podle mínění současníků s Vilémem padl sloup království českého, neboť právě on dokázal svou rozvážnou politikou udržovat rovnováhu v české stavovské obci a mírněním habsburské ofenzivní politiky vůči Polsku přispíval k udržení míru ve střední Evropě. Posledního srpna 1592 se před mladou vdovou Polixénou otvíraly nové obzory. Po několika letech se provdala ze Zdeňka Vojtěcha Popela a stala se spoluzakladatelkou roudnické knížecí větve Lobkoviců. Byl to jeden z krutých paradoxů Vilémova osudu, neboť Lobkovicové patřili k jeho nejzavělejším soupeřům a leckdy úspěšně ohrožovali jeho strmou kariéru. Vilémovu smrt přežil už jen jediný Rožmberg, jeho o 4 roky mladší bratr Petr Vok. Oproti podseditému Vilémovi štíhlý švihák, oproti chladně rozvážnému politikovi neméně inteligentní muž znětlivého temperamentu, avšak o to snáze ovlivnitelný okolím. Byl vychováván na Jindřichově Hradci, kde převaha Fraucimoru nepochybně poznamenala jeho vztah v ženské části šlechtické společnosti. Nikdy se však nestal bezuzným prostopášníkem, za jakého ho vydávala pozdní tradice. I když zápisy jeho hostů na Bechyňském zámku svědčí o bujarých zábavách, o lehkomyslnosti pána, jenž snadno zabředl do velkých dluhů. Z jisté vypočítavosti se oženil s 13letou Kateřinou, dědičkou velkého majetku moravských pánů z Ludanic. Rozhodně to nebyla ona, nevzhledná stařena, která je s jejím jménem spojována na jediném dochovaném obraze. Nýbrž rozpustilé dítě se zcela přízemními starostmi a Petr Vok si ji také svým způsobem zamiloval. Mí ze všech nejmilejší srdce by zdráva byla a všelijak se dobře měla, totoť bych z toho srdce rád přál, psal z cest 5. května 1580. Ani ona nedala poslednímu Rožmberkovi dědice. Pod tíhou životních zkušeností se měnil i Petrův styl života. Projevil smysl pro hospodárnost a zbavil se dluhů. Překvapivě se zblížil s evangelíky, připojil se k jednotě bratrské. Po smrti bratra Viléma se dokázal vyrovnat i se zničujícími nároky jeho věřitelů ve výši zhruba 400 000 kop krošů českých. Usilovně zachraňoval alespoň část domínia před trpkým bankrotem. S těžkým srdcem prodával jednotlivá panství a v dubnu 1602 opustili Rožmberkové po 300 letech i svou hlavní rezidenci Český Krumlov. Zmenšené dominium činilo zhruba třetinu někdejšího majetkového komplexu a Rožmberkové se ocitli až na třetím místě mezi největšími českými boháči, za Trčky z Lípy a Směřickými ze Směřic. Sídlem Petra Voka se stala Třeboň. A právě na Třeboňském zámku vytvořil jednu z největších bibliotek renesančního období ve střední Evropě, čítající kolem 11 000 svazků vzácných tisků. Uctíval vědu a miloval umění. Zajímal se o astronomii a přátelil se s osobnostmi, jako byl Johann Kepler, podporoval dílo přírodovědce Tadeáše Hájka, vydávání českých knih a mistry Pražské univerzity.
pro jeho knihy vytvořil krásné ex libris Egidius Sadeler. Třeboňský zámek a celé město dal přebudovat jednu z nejlepších pevností v Čechách. Když se v prvním desetiletí 17. století otřásala habsburská monarchie zápasem o trůn mezi císařem Rudolfem II. A jeho ctižádostivým bratrem Matyášem, právě v Třeboni se konaly porady českých, moravských, slezských, rakouských a říšských aristokratů, kteří tu promýšleli varianty dalšího vývoje. Zda se habsburská monarchie udrží, či rozpadne, a jaké místo by v ní měla zaujmout protihabsburská nekatolická opozice. Petr Vok byl při těchto tajných jednáních laskavým hostitelem a ochráncem, tlumil přehnaný radikalismus a usiloval o rozumný kompromis, který by zabezpečil politickou a náboženskou stabilitu českého státu. Organizačně, finančně i myšlenkově přispěl k největšímu úspěchu stavovské opozice, jimž bylo vybojování majestátu na náboženskou svobodu z roku 1609. Úctyhodný zákon o náboženské svobodě pro katolíky, pro dědice husitství, protestanty i české bratry však vznikl příliš pozdě. Stavovská obec byla již rozpolcena do dvou znepřátelených táborů a také rozdělení sil v Evropě směřovalo k válečné konfrontaci. Její první předzvěstí byl vpád 10-tisícového pasovského vojska do Čech. Pozval je Rudolf II., aby ho podpořili proti Matyášovi a aby potlačili stavovskou opozici. Úspěšně dobývali jedno město za druhým, od Českých Budějovic až po Prahu. Vyplenili malou stranu, ale na dobytí Starého a Nového města už jejich síly nestačily. Zbrklá vojenská operace pasovského biskupa Leopolda stála Rudolfa II. Královskou korunu a pasovští museli odtáhnout z Prahy. Usadili se v jižních Čechách a páchali zvěrstva na bezbraném obyvatelstvu. Nejrychlejší způsob v zažehnání této pohromy spočíval ve vyplacení a rozpuštění žoldnéřů. Petr Vok, který se v dokonale opevněné Třeboni nemusel ničeho obávat, dal zmincovat rožmberský stříbrný poklad a žoldnéře vyplatil. Do obtížného jednání vložil poslední zbytky sil. Krátce na to, 6. listopadu 1611 zemřel a jeho tělo bylo uloženo do rodinné hrobky ve Vyšebrodském klášteře. Svým velkorysým darem ve prospěch celé země se zapsal do vděčné paměti jihočeských obyvatel, kteří jeho jméno zvěčnili v legendách až do dnešních dnů. Po Rožmbercích však nezbyla jen slova legendárních poselství, nýbrž i myšlenky vtesané do kamene zámků a vetkané do hrázy rybníků. Neboť líbezná jihočeská krajina je především obrazem vůle a tvůrčího záměru pánů z Růže, prvních velmožů království.